Milí přátelé, dobrý den. Zdravíme vás z celého srdce. Tady odsud z Kurdistánu, z uprchlického tábora syrského Kurdu na irackém Kurdistánu. Dnes Kurdové slavějí na celém světě svůj svatý svatek. To je den nového roku, to je den Nevrozu. A slavíme tady i v tom uprchlickém táboru tyto lidé, kteří vidíte za mnou, žijou tady v těch krutých podmínkách již čtvrtým rokem, ale přesto nám nic na světě nebrání, abychom dnešní den slavili s tanci, s hudbou, se zpěvem, s radostí ze srdce. Děkuji.